Snad jakože první měsíc dítě stojí 25 tisíc korun. No určitě, lidi jenom v kočárek a nevím, stojí jenom 7 tisíc nebo kolik. Přesně tak, když člověk bere nějakých průměrů, já nevím, je 15-16 tisíc, no tak no, je to luxus. Zlatých 15-16 tisíc, u nás na Moravě, když má chlap 10, tak je šťastný. Jako. No, jako Mostecko, no, region s nejnižší stejný, nebo s největší nezaměstnaností a to samý, no. Tam jako si může vyskakovat, kdo má 12-13 tisíc, no. Já tvrdím, že jako lidi jsou jak mravenci, každý se narodí pro něco a nemůže dělat všechno. Jako já si nedovedu představit třeba sebe nebo tebe, že bychom tady kopali nějaký kopřivot prostě. To si teda taky nedovedu představit. Jako. Do toho se tady narodili jiní lidi, do toho systému prostě. To je pravda, no. Ještě, že to tak je, že jsem se narodila do té dobré skupinky. Tak, tak. To je například můj bratr. Ten odmítá jíst normální jídlo, ten vyloženě se živí tím hamburgerama, hrnoukama a takový. A on to jí v 10 večer a nepřibrá ani gram. No tak. To asi. Jak by se bylo? To nějak geneticky zakodovaný. Tak já normálně, že jo, večeřím 7 a pak už jako nic nejím, ale myslím si, že... No, když si vzpomenu na doby na koleji, tak jako je pravda, že jsem jet v 10, v 11 večer, ale jako to jsem šel spát ve 3, že jo, tak je to samý. Lehátko, plavky a už to tady upalovala. Využít první sluníčko. To jo. Hned vyšlo. A ještě bazének by tady mohli přistavit nějaký maličkej. No tak to víme, co se staví vzadu. No, možná. Takže jako ti ho řekli, že jo a jako pak to šlo, že jo, dál. Děkuju. Teda nás najíst, máme hlad. No. Vy nemáte hlad? Nad pracuje se, nepapá. Je to Mercedes 3DS, což je v podstatě asi to nejvíc, co v současnosti Mercedes vyrábí. Je to taková vlajková loď Mercedesu se vším možným, co si člověk dokáže představit, od chlazených sedaček, vyhřívaných sedaček, posuvných všemi možnými směry až po různá bezpečnostní, elektronická, pasivní či aktivní zařízení. Jak by se ti líbilo takovýhle auto? No jako vůbec, dá se to vůbec použít jako rodinný auto nic, to je maximálně na ukázku někde mezi společností. Chystáte se na focení do Dubaje, budete muset zlepšovat míry? No, mám tam přehlídku, to je pravda. Míry si teďka musím opravdu hlídat, takže tohle byla asi první a poslední velká snídaň. Je to opravdu tak přísné? Je tam každý centimetr znát? Je to znát, protože to oblečení je vyloženě dáno na ty určité míry, takže se musím držet těch mír, co musím. No.